se ti vyplní najednou. Táto, už dlouho jsem si nekoupila žádný šper? Já bych zase na místo kusu nějakého blešťového kohu pořádnou večeři chtěla mít alespoň někde na talíři. Žádnému kusu žvance se přece nevyrovná krása drahokamů, zlata a stříbra. To nafíčila opice. Já si strašně bojím. A čeho, prosím tě? Bubáku, ty jsi ale strašně prdlo. Myslím, že vidím chaloupku. Myslíš, nebo vidíš? Vidím, jdeme. Bábo, máš signál? Jenom 2 čárky, dětku. Bábo, že nám zase někdo olezuje anténu. Aby nám tak někdo sežral celou střechu. Hýbaj, dětku, fofren ven na čumendu. Že nám tu tulnou peperníček. To nic, to je depříček. Varuj se, zlodějčku běsu, mého živne, ujdeš kraň ducha svého. Co to bylo za mamuta? Myslím, že na to už stačí. Pojď, půjdeme radši. Že to právě začalo být zábava. Dětku, je ten signál pořád hasuje. Vydrž, prťka, vydrž. Píp, píp, píp. Slyšeli jste to? Macecha je vyhnala, píp. Otec mi škopek za škopkem převrací. To je nadělení. Bulvár má zas povynažení. Borůvek je plný les, nazbírej se a pak jes. Jinak chutná z prstičků, jinak chutná na talíře, napereš si na lžičku, cukr jen se načepí, fíky jsou sladké, hodem jes. Borůvek je plný les. Tak, Dýnučku, šup na lopatu. No jo, ježibabo, jenomže já nevím, jak se na tu lopatu si dá. Dětku, slyšíš to? Co se ty děti dneska ve škole učí? To si neumíš vygooglit? Rychle šup si do pece. Už se snaží, rychle šup si do pece. Hloupá bence. Tobě se teda nejvíce líbila Ježibaba? Jo. Jo, a čím? A proč? Protože spadla do kotle. Do kotle spadla. Aha. A měl jsi strach z té Ježibaby? Vůbec. Vůbec se z ní nebá? Ani z dětka. Já jsem Sárinka a mně se líbilo taky to divadlo a líbila se mi tam ta písnička a jak se ta Ježibaba obekala v peci. Ty budeš chodit do naší školy? Jo? Co se ti tady líbí? Jídelna? No to je důležité místo u nás ve škole, protože tam jsou fantastické obědy. A co se ti líbilo nejvíc? Mařenka s Janíčkem. Mařenka s Janíčkem. A kdo víc? Janíček. Jedniček. A proč? Byl směšný, protože měl naopak brýle. Vašiku, tak mi pověz, jak se ti to líbilo dneska? Dobře. Dobře se ti to líbilo. A jak se ti líbila, co se ti nejvíc líbilo? Ta pohádka. Ta pohádka. A která se ti líbila třeba postava? Který herec nebo herečka? Ten tatínek. Ten tatínek? A proč tatínek? Že se ti líbil tatínek? Dobře. A líbí se ti naše škola? Budeš tady třeba chodit jednou?
Jo? A jak ti to teďka jde? Co myslíš? Dobré. Dobré? Jde to? Jo, nádherné. A co je lepší? Zdobení perníčku anebo divadlo? Co bylo lepší? Co se ti víc líbí? Všecko je nejlepší. Všecko je nejlepší. A to je právě úplně to nejlepší, že to je všecko nejlepší. Super.